Čau. Já vás zdravím z mýho pracovního povozu Citroen Berlingo a já jsem na cestě za Péťou. A ty, kteří bedlivě sledují náš Instagram, tak ví, že jeho Corrado aktuálně s náma nejezdí na srazy. Já se teď jedu podívat a ukázat vám hlavně, proč to tak je. Takže za chvilku uvidíme u Péti, proč vlastně Corrado nejezdí. Tak jo, zatím. Jo, telefonu je důležitý, ty vole. Kámo, hned takhle spleku, jo? No jasně, musíš, vole, zdár. To by to prý nejezdí, jsem slyšel. Nejezdí, dojezdilo. A řekneš nám proč? Nechce se mu. Tak nám to asi radši ukáž, ne? Jak dlouho to tady takhle stojí? Ale třeba měsíc. Není čas ani chuť. Letos už to se nevyjede, tak co? Takže není kam spěchat. Není kam spěchat. Krásně po oku. Můžu ho zkusit škrábnout, jestli chcete. Peťo, motor je venku. Proč je venku? Ale či je tam voda, voda dovolé brutálně, buď je fouklý těsnění nebo díra v hlavě, no. Takže se mu podíváme na zoubek. Ta komplet rozebíračka, celý se to přetěsní udělá, když už je to venku, no. Ať se s tím neseru zase za rok s něčím, no. Jsi moc to neužíval, viď? No, svěl jsem si tak 500 kiláků, no. Za ty 3 roky, co to mám. Ty budeš dneska druhé rozebírat už rovnou? Jo, na něco se podíváme, ale nic velkýho. Potom zase nějaký skáry na to už asi v dalším nějakým dílem. Tady se nedělá ručně už. Tady si v meďáku, chlapče. No. Bouřka. To znamení, že se to máme vysrat. Já si sundal víko, ty vole, začal ho zvět. To je blbý docela. Já jsem dal. To je všechno, co zvládnu. No. Tak jo, tak příště, čau. Ty vole, jako ještě na hadicový spony nemáš, ty vole. To ne. Když má člověk sílu, tak je nepotřebuje. Jo, takhle, tak to jo, dobře. Tady je síla kovnou. Mm-hmm. Za docela malinkatý prkínko, vole. Ty šroubku bude asi více, myslím, Péťo. No ten zbytek můžu házet do koše. Ale to ještě nevíš. Doufám, že ne. Jo, mimo, víš? Mimo díru. Taky jsem to tam byl pod plným, ale je plný motor toho. Ty jsi neměl ovoj malý kýbl, ty vole. Dobrý. No. Tak máme rozebráno. Rozebráno do nějakého stavu, kde jsme sundali sání, výkoventilů, svody, vejfuk, parohy, střiky. To byl oser, čekal jsem, že to bude líp. Altík to bylo to samý, furt na ty roky jako dobrý. No, no co nás čeká dál? Schodíme přelodovku, musíme sundat prsa, zaharetovat rozvody. Sundat rozvody a půjde hlava dolů, no. Aby se zjistilo teda, čím to je, jestli jako křivá hlava, prasklá hlava. Ale jako ta voda tam tekla takovým způsobem, že si myslím, že se bojím, že bude prasklá ta hlava. No nebo ještě blok může být. A nebo jako blok, no. Nechci nic přivolávalo to, ale
Jako hlava si nemyslím je hliníková, tak kdyby byla litinová, tak si myslím, že je prdla. Hmm. Ale hliníková by jako nemusela být. No tak uvidíme, na to se asi podíváme příště, viď? Jo, na to se podíváme příště. Pro teďka asi jako konec. Tak jo, tak zase příště. Tak se mějte. Čau.